takže 2 páté místa a bodový zisk mu stanovil 4. místo průběžného pořadí. Má šanci zasáhnout ještě kupředu. Moment we have Lajos Moro in the arena. Coming next will be Stefan Schulz. Lajos Moro zapsahá jak jinak než Lipicány maďarského chovu. Zapsahá 6leté Nádora a Nika a dále má zapřažené řepce Conversano a domnívám se, že náročný přípojník je Kladruský kůň, který způsobil ve stáji pana Josefa Soudy, Valahem Roky po řepci Rudolfo Matka jméne Favorit. Máme možnost sledovat opět jednu typickou maďarskou zápřež v uherských poprských postrojích s ozdobnými šalankami, to jsou ty třásně z řemínku, často pletené, často různě krojované, občas je bývají Maďaři také na nářvennicích, v tomto případě Lajos Moro je zavěsil pouze na pohlávky těchto koní, ale Maďaři si v tomto potrpí, stejně jako v krojích, které připomínají rázovitost jednotlivých oblastí, jako maďarská pusta nebo hory Cílová švarádu. Maďaři mají v tomto ohledu nabídnout určitě s výkonností koní, nezvadnou, ale také do estetičnosti zásahu postrojů a slovenosti kočárů. V letošním roce budou mít výhodu domácího prostředí při konání mistrovství světa ve čtyřkách a působení jejich na zahraničních kolbištích mezinárodních závodech jsem přesvědčen, že ať už v družstvech nebo v jednotlivcích si určitě medailové pozice nenechají uniknout. Pokud ještě nemáte naplánovánu svoji dovolenou, vyražte jednou k sousedům v termínu 4. až 8. srpna do maďarského Kecskemötu. Bude tam sportovní podnik zápřežní plný velké slávy. Lajos Moro je v cíli časem 158,32, velice těsně pod hranici limitu. 5 trestných bodů, to je ta povinnost mistra, je mistr tesař, takže v tomto případě Lajos Moro, 1 míček shozený, 5 trestných bodů. That was Lajos Moro. The time we have 158.32. Penalty points we have only 5. Coming next we have Stefan Schulz.